něco bude. Nějaký základ, aby jsme prostě, tam to dopadne tak, že my od té nájemní smlouvy odstoupíme, necháme ho tam 2-3 dny být, pak podáme nějakou žalobu a odvízneme ho, takže potom rozhodnutí já potřebuji do toho rozvodu dávat signál, jednak ten, co máme z toho Astra, což je jedna věc, kdyby se tady pan Hoffmal podíval v to úterý, co všechno pro to bude potřeba, a pak samozřejmě by se k tomu ještě třeba přidal, kdybychom se domluvili jsme se na úterý 2. dubna, tak já doufám, že to platí. Já mu ještě teďka píšu mail právě, tam mu rekapituluju věci, které nám nefungují. Máme nefunkční jeden ten optický konvertor, pak tady máme problém na druhém optickém převodníku, potřebujeme přenést MUX 4 na 45. kanálu, ale máme signál jenom 45 dB na mikrovolt. On říkal, že nám to vyřeší nějakým zesilovačem od DXE. Ještě tady mám nějaký dotaz, jak se říct, jo. No, jasný, dneska já mu nebudu volat, to je jo, ne, určitě. Dobře, tak mě zkuste když tak zítra dovolat. Jo? Jo, vymyslete i nějaký... Jo, já jsem v té době byl v pracovní neschopnosti, tak my ty problémy s tou optikou, co jsme měli, tak jsme si vyřešili. Jsme si to předělali na ten správný typ konektorů, který tam má být podle vlastně výrobce. Takže to máme hotový, ale máme problém ještě s těma drobnostma, který mě pan Hoffmal nabídl, že teda přijede a vyřeší. Tak. Ne, mluvili jsme spolu o tom. My dva jsme o tom spolu mluvili a já jsem říkal, že když to se to ne... Tak, my jsme se domluvili tak, že když se to do středy nevyřeší, ve středu tam kluci udělali tu optiku, takže vám zavolám a domluvíme se rovnou na nějaký termín té návštěvy. Ono stejně, až my tu kabelovku převezmeme, jako myslím teďka tu, co jste viděl, co jsme procházeli, tak já stejně budu potřebovat ty vaše techniky tady minimálně na týden. Myslím si, že na týden 10 dní tady budu mít práci, aby to celý pošli, aby všude zkontrolovali ty konektory, aby nastavili úrovně, jo, aby to prostě, aby ta kabelovka, na kterou teďka rok nikdo rozumnej nešáhl, tak aby prostě zase nějak fungovala, protože my budeme ty stávající rozvody provozovat, takže jo, prostě musí to šlapat, no, takže to už bychom se pak domluvili. Jo? Dobrá, tak jo, děkuju, zítra mě zavolejte teda, jak... Tak, no a vymyslete rovnou nějaký ještě podmínky potom, jo, když byste náhodou, měl. Jo? Jo? Ne, to určitě ne, takhle, i kdyby to byla třeba, kdybyste měli skladem